Tatra 148. Tohle je moje druhé nákladní auto, které jsem si v životě pořídil, protože jsem dělal vždycky zemní práce a bagry takhle a potřeboval jsem nějakého nákladáka. První byla V3. No a tato Tatra byla taková secovka, protože 148, tak asi každý zajásá, takový ten Fanda Tater. To bylo auto do terénu a do dneška se mluví o tom, že 148 byla jako jedno z nejlepších Tater, která zdolala jakýkoliv terén. To auto bylo udělané nízké, krásně se v něm jezdilo, člověk se cítil bezpečně. No a když jsem si ho pořídil, tak nějakou dobu sloužil, asi 10 let jsme ho provozovali. No a pak se stalo, že jsme dělali jednu lesní cestu, tak jsme ho zřejmě špatně zabrzdili a Tatra nám ujela do lesa. No a nic moc se jí nestalo, ale pokroutily se blatníky, dveře to schytaly, část kabiny. No a my jsme tady s Tatrou dojeli, ona byla funkční, odstavili jsme, začali jsme ji nějakým způsobem jako rozebírat, že ji začneme zpravovat, no a pak k tomu dál nedošlo. Tatra zůstala v takovém stavu rozebraném a stojí to je asi 5 let. No a teď po těch 5 letech, tak nějak je mi to pořád líto, jo, tuhle Tatru nechat tady zhnít, takže furt mám takovou myšlenku toho, že bych ji oživil a že bych ji dodělal a udělal ji na krásu, už ne teda na podnikání, ale tak jakože spíš, aby mi dělala radost. Takže chceme teďka ji nastartovat, chceme ji trošičku jakoby prohýbat, jo, zkontrolovat, jestli se nezatounul motor, jestli nám ještě ukáže to své srdce bijící nebo ne. Dneska už je to taková nostalgie. Já jsem z generace, která ještě jakoby vyrůstala na těch strojích, protože za našich mladých let to jezdilo. A bylo to nejdostupnější, když jsme chtěli na něčem začít, takže jsme začínali na tomhle. Dneska mladí asi už by k tomu neměli vztah, protože to pohodlí tady není. Jo? To sednete do té Tatry a v podstatě nevidíte nic. Tady přijedeš k semaforu, jo? Nevidíš nic, musíš se sklánět. Takže to bylo charakteristické u těchto typů aut, 138, 148 a předchozí typy. Nízko posazená kabina, což byla obrovská výhoda. V terénu se člověk necítil, že lítá v nebesích, ale byl pěkně dole, takže neměl strach. Motor předsazený před kabinou, před přední nápravou. Není to jak u 815, kdy v podstatě sedíte nad motorem, vedle sebe máte motor a jste vysoko. Tady ta váha je rozložená, motor vepředu. A tím pádem i ty jízdní vlastnosti jsou jiné a říkalo se, že teda jako jedny z nejlepších tady u těch Tater. Jinak charakteristika, že velký volant, obrovský kotouč tady před sebou, v podstatě žádné místo, větší člověk měl problém. A klasická mechanika všeho, budíky přehledné, tady máme kontrolku dobíjení stavu baterek, tady máme kontrolu tlaku oleje v motoru, rychlost jízdy vozidla, tady nám ukazuje, kolik máme vzduchu, takže vždycky musíme sledovat, jo? Kdyby nám praskl klíňák, tak vzduch utíká a nebrzdíme. Tady máme otáčky motoru, stav nádrže, kolik máme nafty a tady ten teda většinou nefungoval, ale teplota motoru. No a jinak klasické kontrolky, úplně jednoduché, dobíjení, blikače, je to tu popsané, pravý, levý, dálková světla, 4 kontrolky. Tady máme panel, který nám ovládá připojení přední nápravy, uzávěrku diferenciálu, tady jsou blikače, tady potom nějaké ještě ovladač, který uzávěrku mezinápravovou zapíná, motorová brzda, elektrický ostřikovač a tady panely osvětlení. Tady je panel, který ovládá vytápění, bufík. No, to bylo zařízení, které je pod sedačkou a které vlastně ohřívá kabinu nezávisle na motoru. Jo, protože ta teda samozřejmě je vzduchem chlazená, takže to vytápění musí být řešené zvlášť. Takže tady se dala božka, jo, muselo se nažavit. A jakmile se nažavilo třeba minutu, tak se zapl klíček, spustil se ventilátor na bufíku, zapla se nafta, no a chytla nafta v bufíku, topilo se. Většinou to teda i dost smrdělo do kabiny, ale člověk byl rád, že topí. Tady 2 sedačky, baterky uložené pod lavicí a krásná rovná lavice, takže když šofér měl na stavbě čas, nepotřebovali ho, tak se tady krásně natáhl a všichni tu prospal. Obrovská výhoda. No a potom přídavná zařízení nějaká, když byly, tady třeba je umístěn přidávač paliva, nebo usnadňovač startu při velkých mrazech. Vložila se eterová bombička, že a vstřiklo se to do sání a pomohlo to startu. Takže tady to jsme nikdy nepoužili, ale tohle to byla kdysi vojenská Tatra, tak to tady měla.
jinak tu Tatru, když jsem provozoval, tak jsem ji jezdil osobně strašně rád, protože ta Tatra se chová, hlavně teda v terénu, tak jako ten motor je takový spodový, takže člověk může hodit si tam dvojku, jo, ani v podstatě nešlape pořádně na plyn, pustí v klidu spojku a ta Tatra si to veme. Jestli to je v blátě, kdekoliv, tak ta Tatra jako má chuť, jo, i když ten motor si klepká na ten volnoběh, tak ona si vlastně zpívá a pracuje. A není to jako té pozdější 815, kdy ten plyn tam byl potřeba jako dát tady, ta Tatra, prostě to je takový malý tank, když by jsem dal jedničku a pustil to, tak to projede 100 dolů. Takže tak. Tak ona teda původně byla zakrytá plachtou, ale plachta nám odfoukla, pak už tomu nikdo nevěnoval pozornost, takže Tatra tady takhle stojí. A první věc, kterou bychom měli udělat, než cokoliv začneme, jestli to vůbec má význam, zkoušet točit starterem, tak zkusíme, jestli potočíme motorem. Jestli nezatuhnul. Myslím, že se trošku pohnul taky. Jo. No, zatuhlý není. Takže dobré. První věc. No, podíváme se, jestli máme olej. Sice tam bude starý, ale aspoň něco tam je. Jo. Oleje tam je dost. Oleje tam je dost. No, nejsou tady vzduchové filtry, to by nás tak vadit nemuselo. A nevím, jestli tam bude kapalina. Je prázdné. Tak spojka nám asi nepůjde. Dobře, spojku vyřešíme, ta ke startu není až tak potřebná. Podíváme se, jestli půjde řadit. No, tak spojka, to je jasné, tam není. Jo, převodovka se hýbe. Takže dáme baterky. Takže dáme baterky. Jestli tady nemají myšky hnízda. No, nějaké myšky tu asi byly. Tak mi to nevyskočí nějaká. Jo, ale tady není. Tu je propagovací kabel, máme tady. Takže je tu všecko. Všecko tak, jak to tady bylo. Nějaký binec. Dobré, donesu baterku. To mi zavazí kabel. Tak je tam. Takže tady bude plus, tady bude minus, to je volné a tady propojíme a to je asi všecko. Ha, něco tam cvaklo. No, takže v podstatě jsme připraveni na start. Tak zkusíme klíček. Ty kontrolka se rozšla. Ampermetr se zahýbal. No, šťáva tam jde. Zkusíme tak jenom blinkry. No, to blinkry asi nepouze odpojené. To zkoušet nebudu, ale ještě než začneme startovat, tak by se mohli nacupovat naftu. Přes pumpu. Takže nafta by tam být měla, jestli bude tlačit pumpa. Ale jo, má to odpor. Tyjo, to asi ani nepokleslo za ty roky. Už to je slyšet do přepadu. Takže nafta tam je natáhla. No a jdem na to nejlepší. Takže spojku
Počkat nebudem. Můžu? Zkouška? Tak zkouška. Oj, baterky slabé. Možná, že to neprotočí, že už je to trošičku chytlé verzí a ten motor má odpor. Myslím, že budu muset to zkusit ručně protočit. Z toho nic nebude. Ale předtím se ten motor aspoň pohnul. A teď nic. Teď se pohnul. Ale mám muset rozhýbat. No, ale už se rozhýbává. Takže už pošel dál. Nejde. Tady nějaká poloha, to skončí. A zase popojil dál. Jo, myslím, že už jsem otočil dokola. Už je volný. Teď aby mazal. No chodně. To takové tvrdé. Tady nechce! Sařence! Udělám trysku, ať vidíme, jestli nafta tlačí. No, neudělám. Tak zkusíme na čerpadle. Na čerpadle jde. Za chvíli budou vycuclat baterky a skončili jsme. Jo, šlo to? Takže, a šel vzduch nebo nafta? Nafta. Má to takové menší točky, že jak to bylo za tuhle, ten starter to neroztočí naplno a ono by to asi chytlo, kdyby to mělo švunk. Tak ještě jednou. No, už se kouří z komína, ne? Tak to vypadá nadějně. Dobre, že ta spojka se nedá zmačknout, no? Ale ona mi tomu asi pomohla. Můžeme doplnit kapalinu ještě hydraulickou, tam se dává a zkusit potom možná to dolů vyteče někde, ale ono za ty roky mohlo jenom ukapávat. Třeba to bude ještě funkční. Že by to pomohlo, kdybych zmáčkl spojku, tak by se tomu odlehčilo. Odzdušním spojku. No. Co tu teče? Bordel. Dáš vzduch? Blbe to, že to jde na zem, že? No nic, to nevadí. Jde tam vzduch. Možná, že bych to měl právě pošlápnout.
něco v tom bubli. No, trošku tam odpor začíná. Ještě aby to šlo zmáčknout, čo? No. Jo, máme spojku. Aj. Tak jo. Tak zkouška, jestli se spojkou to půjde lepší točit, jo? Asi máme baterky kaputko. Já blbec jsem zapomněl na přidavač paliva. No, taky v tom jsem neseděl roky a tady máme udělanou takovou šňůrku speciální, která tahá na čerpadle sytič. Nebo no. Kdybych to potáhl, když byly baterky dobré, tak to asi chytlo. Dáme to nabít na chvíli? Dotáhneme tu nabíječku. To nedám, to není Tatra. Ale v dobové Tatře patří dobová nabíječka. Necháme tomu aspoň hoďku, no, tak nemůžeme to trápit a... Co Šimon, jdeme pojést něco? Nebo na kafe? Dobré. Pojď, jdeme. Jsem šel hodně krát. Dáme chviličku. Točí o poznání lépe. Železo poctivé! To je zvuk! To jsou koně, 202 koní! To tam nemá být ten zvuk, jo? To tady nejsou filtry. Snovažám nejde! To vyteklo. Ani vzduchy nepřibývají. Foukáte, ale vám tady spadl klíňák, pane šofér. Na co, na kompresor? Nebo na alternátor? To bude od kompresora. Na alternátoru je? To nemá druhý, ne? Já bych to dofoukal. Trošku se pohla. No, ale tak možná někde klíňák najdu.
taky on na něj prší, tak tolik roku, tak to má dělat chudák. No, to bude dělat vzduchy. No jo. Urval se klíňák, což se dalo čekat, když je 5 let na dešti, na kompresor, tak jsme ve vzduchu. Což nám ani tak nevadí, protože Tatra je schopná jezdit bez vzduchu. Ta brzdí, až se vzduch nafouká. Takže kdybychom ji chtěli kousek pohnout, tak to udělat můžeme. Akorát, že nemáme olej v servu, tak nezatočíme. Teda nějak jako těžce zatočíme. No a jinak mám z toho radost. Hlavně to, že se ten motor protočil, trochu se promazal, sice starý olejem, ale jako dostal se tam, kam měl, tlaky to má. Tak to vypadá nadějně, že by Tatra mohla ožít. Uklidíme to a já bych rád tu Tatru posunul, ať se otočí na pravý kola, můžeme dojet do kompresoru a nafoukáme to. Tak teď už to startuje a teď nám zbývá zkusit s tím pohnout, jestli to nezatvrdlo. Zamáčknu bošák, rozhne se kontrolka a tady startuje. Kdybych to mohl tak dělat, když to mám tak pěkně přistupné. Ta Tatra má různé skrýše. A tady jsem objevil, že by to mohl být klíňák sem. Tak to jdu vyzkoušet. To byl taky systém docela napitel, protože to udělat, aby to bylo dobré. Byly nervy. Šponuje tím. Ještě tu chybí ten třetí šup. No, to štou. Tak, teď zase zkouška. Kdy budeme foukat. Kompresor jde. Ručička se zvedá, fouká vzduchy. Takže kompresor funguje. Systém bude těsný zřejmě, když to neutíkat. Spojka už jde lehce, to je posilovač vzduchu. A brzda odfukuje. Funkční. Prostě do toho sedneš, naliješ tam, co potřebuješ a můžeš na technickou. No tak nějaké shrnutí k tomu. Já jsem rád, že po těch 5 letech, kdy tady stála, a když jsme jí tak nějak víceméně jenom mírně jakoby dali dýchnout všeho, co potřebovala, tak ona naskočila a ukázala, že je to poctivé železo, protože brzdí, dobíjí, maže, spojka se rozchodila, rychlosti jdou zařadit, kola se točí. Všechno to, co tady fungovalo v té době, když jsme to tady odstavili, tak funguje. Jediné nejde posilovač řízení, ale tam není olej, to tam teď jít nebudu, není to uchycené na blatní.
Takže to auto je schopné provozu i po tolika letech, kdy se tady odstaví. Takže ta mechanika poctivá, to je výhra, protože kdyby to bylo v elektronice, tak vám tam zateče voda, končíte, stojíte, nemáte, nejdete. Tady jednoduché, krásné. Těším se na opravu.